Víš, že 87% lidí nerozumí důchodové reformě? Vím. A nevím, jestli to je něčí neschopnost anebo záměr. Já bych si tipnul, že záměr. Protože když tomu 87% lidí nerozumí, tak té vystresované mase dokážeš prodat i to, co nechce a nepotřebuje. No to máš třeba, jako když na tebe zazvoní prodejce fondů a lže ti do očí, že pokud nestoupíš do druhého pilíře, že to všechno dluží státu a jednou to budeš muset zaplatit. No ale vymyslela to přece vláda, takže odborníci. No jistě, to jsou odborníci třeba na to, jak zvýšit vládní dluh během jediného roku o 16%. Vidíš, to si říkají vláda rozpočtové odpovědnosti. Jak by potom asi vypadala vláda obyčejná? Ta obyčejná, ta by jenom nezvyšovala DPH, ta by navíc ještě půjčovala Řecku. V rámci programu Přeci to nenecháme Rátovi. Politici potřebují, abychom my, jejich voliči, byli vystresované ovce. Neskočme jim na jejich lži.